Dámy a pánové, vážení návštěvníci Dubského dostavby, tak jako každý rok, a je to už celých 6 let, nastupuje do arény, pokud ne, tak rovněž aspoň manželství dvojice, která vás po každé baví a snaží se vykousit úsměv na tváři vám i dětem, pro něž je tato akce určena. Ovšem v životě každého jezdce nastane chvíle, kdy jednou musí slést z koně a ví, že jeho jízda na něm byla poslední. Vy dnes máte jedinečnou možnost rozloučit se s koněm, který se každý ročník Dubského dostavníku snažil se svou jeskyní vás pobavit. Viděli jsme ho například ve vystoupeních, jako bylo Dobro a zlo, jízdách zručnosti, drezurách, ve vystoupeních koních, karlích a mnoha dalších. Ale nyní už mu jeho věk a zdravotní stav nedovoluje pokračovat v těchto náročných akcích, jelikož každé vystoupení znamená mnoho hodin tréninku a příprav. My mu za celý Dubský dostavník přejeme ještě dlouhý život na šťastné zelené trávně, aspoň trošku toho zdraví a milující národ své majitelky. Toto vystoupení je dnes věnováno pouze jemu. Přivítejme tedy dnes naposledy mezi námi grafita ze stáje Rektory. Doprovází ho jeho majitelka Katka Martinková. Však nemusíme bát, že bychom přišli o vystoupení z dílen stáje Rektory, protože grafit sice bude odpočívat, ale Katka už má za něj připravenou náhradu, takže máte možnost přivítat v aréně letos poprvé spolupradrumáka Braníka Artuše, takže prosím pohled. Takže právě sledujete nástupce grafita Braníka Artuše. Ne. Tamhle jezdí maminka, tak laskavě tady stůj a koukej. Předsedání na grafita. Šepánek. Pojďte se s ním rozloučit.
představení. Měli jste naposledy možnost vidět grafika na dostavníku. Já vás prosím ještě jednou o pořádný, ale opravdu pořádný komplet. Trochu